Ahoj kamarádi diváci, já vás zdravím u Diabla 4 s naší násoskou, neboli sorcererkou, která pije hodně lahviček. takže vítám vás zpátky u dalšího dílu, tentokrát bude na řadě zbytek druhého aktu a uvidíme, kam nás to zavede všechno. Uvidím, bude tady nějaký dvě a půl hodinky, počítám zase, takže si udělejte pohodlí a třeba i něco dobrého k pití a k jídlu a můžeme se pomaličku, ale jistě vydat do akce. Takže potřebujeme tady najít toho... tady to určitě bude. Nafajna potřebujeme najít. Ještě mi tak napadá jedna věc, já když jsem se pak díval na nějaký záznam na YouTube, z mýho toho, jestli to je jako po technické stránce v pohodě, snad doufám, že ano, že vám to tak vyhovuje, tak jsem si ještě všimnul jedné věci, a to je co se týče vizuálu. Možná jestli hrajete Diablo 4, tak si říkáte, že to Diablo vaše vypadá možná trošičku jinak. A asi byste se úplně nepletli, protože já využívám jedné vizuální věci, kterou spoustu hráčů jakoby neví, že tady je a už tady byla vlastně, nebo v rámci Diabla, byla i v Diablu 2, ale spousta hráčů o tom nevěděla. A to je Sharpen Image. Tato možnost totiž vám dokáže zostřit obraz, takže já když to dám třeba na 50, tak vidíte, že vlastně ten obraz je najednou jakoby o dost ostřejší, hrany jsou ostrý. A ono v základu je to nastavený a teď nevím, jestli přesně na nulu nebo někam níž než 10, než co mám já. Ale každopádně ten váš obraz může teoreticky vypadat trošičku víc pastelově, řekněme, víc rozpitý barvy. A mě to úplně tolik nevyhovuje, bylo to tak i u Diabla 2, dlouho jsem vlastně vůbec nevěděl, že tam tohleto nastavení je. A já to nastavení využívám, protože mi potom připadá, že některé ty drobné detaily, hlavně na té postavě a na těch monstrech, mi připadají trošičku jakoby viditelnější a výraznější, než když je to na nule. Takže já vám to klidně můžu ukázat, že když to dám na nulu, tak ten obraz je takovej najednou matnej, až moc matnej a to mně se úplně nelíbí, takže já jsem si to nastavil na 10, nedělal jsem s tím žádný nějaký velký experimenty, ta 10 se mi na první pohled zdála taková jako OK, ale samozřejmě můžete kolem toho začít trošičku víc experimentovat a samozřejmě hodně záleží na tom, jak máte ty další vizuální nastavení, takže to nechci jenom, chci jenom takhle na začátek jenom něco takhle říct a ukázat, co mě tak trklo. A teď už se teda vydáme do akce, takže tím, že je hra nová, tak hodně záleží i na tom hardwareu, který vy používáte, protože opravdu každý to nastavení může mít určitý vliv na ten výsledný vizuál a na tu kvalitu. Samozřejmě u mě ještě platí to, že na tom YouTube ztrácím určitou část té kvality obrazový, je to, nevím jestli 20%, něco takového, kolem 20% se ztrácí, takže nemůžu úplně přesně říct, že to vypadá přesně takhle a že zrovna to moje nastavení je to jediný a správný, takže to určitě ne. A nejlepší šrajna, kterou můžete ve hře najít. Nevydrží moc dlouho teda, ale když ji najdete, tak nevím, jestli se to jmenuje Conduct, myslím si, že jo. Pokud ji najdete, tak rozhodně doporučuji nechávat si třeba na nějakýho bose nebo na nějaký šampiony, na který narazíte. Právě jste viděli proč. Tak, tady jenom běžím okolo nějakýho sklepa, takže sklepeníčko pěkně tady vyčistíme. Tak, kolik vln? 5 vln, OK, to by mohlo i jít. Okay.
Tak, dostali jsme dokonce i mastery. Tak co mi dáš pěknýho? Velkou bednu. Velkou bednu plnou odpadu. Ne, tak odpad to úplně není, možná to i k něčemu bude. Bůh ví, třeba tady. Armor trošku lepší než mám já. Total armor, willpower, damage reduction. Damage reduction je actually jako hodně dobrá záležitost tady, protože damage reduction snižuje vlastně veškerý ten příchozí damage. To je jedna z nejlepších vlastností, kterou vlastně můžete vzít. Tak tady nevím, jestli náhodou nejdu úplně špatně, ale vidíme. Já nejsem zvyklý moc na to používat takovou tu nápovědu, tu GPSku takzvanou, že by mi ta hra ukázala, kudy přesně jít. Protože by se mi pak mohlo snadno stát, že opravdu něco jako vlastně minu, jenom kvůli tomu, že jsem šel přímější cestou. Tak tady nějaký další hráč si něco tady vytváří. Hele, další konduit, lol. Dobrej. Tady zrovna teďka nikdo není, protože už to tady všechno pozabíjel ten človíček, co tady je. Se stará. Jo, opravdu vidíte, že nevydrží dlouho, ale to není úplně cílem na sobě dlouho mít nějakou takovouhle úplně overpowered věc. Myslím si, že až zbytečně overpowered. Ale je to pozůstatek Diabla 3, zase je to jedna z věcí, která byla v Diablu 3 a kterou my, co jsme Diablo 3 hráli, tak velice dobře známe, protože když tuhle tu conduit shrine najdete v Diablu 3, tak funguje úplně stejně, jako funguje tato. Takže zase další věc, která je přímo okopírovaná jedna ku jedný z Diabla 3 a další vlastně taková výtka směrem k vývojářům, který kdyby tohleto přiznali, že si prostě vzali tyhle ty prvky z Diabla 3, tak by to určitě neudělali nic špatného. No, dlouho nechtěli přiznat to, že jsou tady třeba goblini, treasure goblini, to nechtěli přiznat prostě, že jsou tady některé mechaniky podobné, jako jsou ty vendři, který vlastně postupně vám dělají lepší a lepší předměty, v tomhle případě prodávají lepší předměty a vy máte možnost třeba dělat lepší drahokamy. Ale v zásadě je to ten stejný princip, který fungoval v Diablu 3, je to okopírovaný jedna ku jedný, takže já tím nechci nutně říct, že by Diablo 4 bylo špatná hra, kvůli tomu, to určitě ne. Jen mě trošičku jako mrzí, že ti vývojáři skutečně jako nepřiznali barvu. No. Když se na to začali hráči ptát během třeba různých těch bet a prvních verzí, tak úplně nechápu, proč se k tomu prostě zkrátka nechtěli ti vývojáři přiznat. No. Nevím, připadá mi to dost zvláštní, takový jako necitlivý vůči hráčům, kterým se třeba nelíbilo Diablo 3. Kdo miloval Diablo 3, tak rozhodně bude milovat Diablo 4, to je naprosto jasný. Ale nutně to neznamená, že i ti, co neměli třeba rádi Diablo 3, takže si třeba nezamilujou Diablo 4. Otáž, děkujeme. Jo, takže V tomhletom já fakt nevidím jako problém přiznat jako v fózovkách takhle nějakou inspiraci. Jo. Ale vývojáři se tomu opravdu bránili jak čert kříži a nechápu v zásadě jako nechápu proč teda. To dokonce dvě čestky, lol. Tak tohle bylo vlastně i... To bylo vlastně i po docela dlouhý době, co jsem oltář Lilith našel takhle vlastně jakoby relativně po cestě. Už jsem taky říkal, vysvětloval jsem to v těch předchozích dílech, že taky není úplně OK vlastně to, jak ty oltáře fungujou. Strašně blbě se nachází a i já časem dojdu do fáze, kdy vlastně jakoby budu muset jít na nějaký stránky, kde bude celý seznam interaktivní mapa se všema těma šrajnama, nebo oltářema, protože bych je prostě býval nenašel. Tak Tyrmair.
We're not going out there again. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Co pak vám vadí? There's a horned woman in the moors, spreading corruption, if that's what you mean. Tak yes. Trochu. She's after the druids who vanquished Astaroth. Ah, that madman Nafane lives out there. We already tried checking on him. Got as far as Boglinstone Circle, and then the druid's wolf companion appeared and bit one of my men. I'm already short on knights. Not going to risk what I have left on some bastard who hates the cathedral. Okay, okay. Já vás nebudu zdržovat těma dalšíma, že bych si tady pokecával takhle s každým. No, všechny, u koho takhle vidíte, vlastně tady ten text, ty tři tečky, tak to znamená, že si s ním jakoby můžete pokecat. Já to dělám ve svém průchodu samozřejmě, ale nebudu to dělat v tomhletom průchodu, abych vás tím nezdržoval, protože ta, řekněme, že Diablo je hlavně o té akci, takže kdyby to nebyla ta akce, tak asi by to ani divácky nebylo až tolik zajímavý. Že pokud bychom se bavili pak jenom o lóru, vlastně, tak už se dá potom natočit video čistě jenom o lóru bez té akce, takže že proto jsem zvolil spíš tu možnost vyjít nějakou střední cestou, že jdeme tím příběhem. Tu akci samotnou potom na ty vyšší obtížnosti si můžeme ukázat za spoustu jiných postav. Diablo tady s náma bude buchví ještě kolik let, takže v tom nevidím žádný problém. Samozřejmě tím chci nalákat mnohé z vás, kteří ještě pochybují, jestli by si měli nebo uvažují o tom, jestli vůbec jako kupovat Diablo, jestli má cenu. Máte ideální možnost vlastně z těch různých videí a průchodů rozhodnout se vlastně, jestli vám to za to stojí, podívat se na ten gameplay jako takovej, zjistit třeba i ten příběh, pokud opravdu máte vlastně tyhle ty videa moje třeba, nebo i ostatních youtuberů, streamerů, jako řekněme určitou, jak to říct, určitý způsob, jak vyplnit třeba čas, ať už doma nebo v práci. Absolutně nevidím problém si takhle neužít společně ten příběh a pak vlastně vy sami se můžete na základě toho rozhodnout, jestli si Diablo má cenu pořídit nebo ne. Tak, tady jsme zabili teda krásně nějaký monstrum a otevřelo nám to, ještě jeden bodík nám tady chybí, otevřelo nám to tedy další možnost. Otázka, do čeho já to dám? Tohle asi úplně nevyužiju. Tady mám vymaxováno. Co mi dá další level k teleportu? Akorát damage a sníží se cooldown o půl vteřiny. To asi není vůbec špatný. Co mi dá ten ice armor? Bariéru větší. Kolik? O 10, takže to je asi jenom 10%. Nic moc, přemýšlím, jestli si nevzít ještě něco. Tady bych si vlastně mohl dát ještě nějaký skill, určitě třeba tu Ice Novu bych si sem mohl dát. No a tady teda dáme, jo, Crackling Energy sem dám. Mohl jsem si vzít tady, no tak příště. Ale tady já si teda můžu dát, že mám otevřený ty další skilly, tak já si sem dám asi Frost Novu. Jako obranej, jako defenzivní vlastně prostředek, sísíčko. Ice Blades, asi ani ne, všechno to potom stojí už moc money, takže zase nechci, abych utrácel zbytečně moc money. Jo, ten teleport tady fakt nefunguje. Je na prd. Sice funguje na velkou vzdálenost, ale tady z nějakého důvodu nefunguje úplně dobře. Frost Novu si samozřejmě vyzkouším někde, až budu u nějakých monster. A hledáme. Vlci z katedrály nejsou vítáni. A tady je jeho vlk, který napadl ty rytíře.
I'm looking for your master, Nefane. Think you could help me with that? Tak hledej Azore. Tak, pomůže nám najít pánička. Lead the way. Jo, já jsem našel vlastně unikátní, teda unikátní, legendární hůlku, to bychom se měli podívat. Plus 23, chain lightning has a 30% chance to chain additional times. Wow, tak to je hodně dobré. Že ten chain lightning má 30% šanci, že přeskočí ještě další dva nepřítele. To je super. To je super. Tady teda nic a tady nic. No, tak to je bezva. Takže větší damage, častější bounce. To se vyplatí. Tak. Lead the way. Tamhle vidím dole bednu. OK. Takže funguje docela dobře. Akorát teda ten cooldown není moc příjemný. Hele, tamhle je Treasure Goblin. Toho bychom asi měli. Pojď sem, ty potvoru mrňová. Nedal, ale když. Tak tady teda nějaký mrtvoly. Ale jo. Ta Ice Nova je docela dobrá. Tak utíkej. Máš volnou cestu. Vlčí příteli. Už ne, dobře. Hlavně v těchto chvílích, kdy člověk vlastně přeběhne z jednoho boje do druhého, je to docela dobrý, že potom proti takhle silným nepřátelům člověk může použít právě tu novou na zmražení. To je good. OK, šupky nahoru. Uf, na fejn, uf. To asi bolí, co? Není na to viset přivázaný ke stromu se střelama ven. Lilith might seek you out. He was right. No, to bude určitě dílo Lilith. Ah, yes. She put me here. I am beyond saving. All you can do for me is find the demon. I will help you. Go. The north. She is there, planning something. There is still time to stop her. Fearban will accompany you. Hurry! Tak, Fearban. Máme náš nový vlčí přítel, nás tady doprovodí. A musíme jít, ok, tady ne, musíme jít sem. Takže se projdeme. Tady člověk může použít ten teleport docela dobře. Okay.
servíci. Jako z druhého aktu Diablo 2, akorát teda trochu v uvozovkách hezčí. Up. To nebylo hezké. There must be a way to bring it down. Aha, okay. Tak opět nějaké ty krvavé tumory. Krvavý tumor a jeho parta. Jo, ono jde jít i vlastně po těch kořenech, co tam, teďka jsem viděl na zemi kořeny. Takže člověk mohl jít podél toho, tady to vidíte. To funguje úplně stejně, jako to fungovalo v tom prvním aktu, v těch kopkách. Že vlastně můžete jít podél toho a nemusíte koukat vlastně reálně ani na tu mapu. Což je docela dobrý systém, že vám ta hra jakoby ukazuje, kam máte jít a co máte dělat tímhletím způsobem. Co bylo třeba někdy vývojářům vyčítáno v Diablo 4, je fakt, že v Diablo 4 není overlay mapa. To znamená, že nemáte možnost vlastně otevřít si tu standardní mapu na pozadí té postavy, tak jak to známe z Diabla 2 a 3. Případně vlastně i Diabla 1. A vývojáři to vlastně vysvětlují tím, že chtějí, aby se hráči zaměřili spíš na hru samotnou a na ten gameplay, než aby si kazili v úvozovkách ten vizuální zážitek tou overlay mapou. S čímž já ve výsledku vlastně souhlasím, takže když máte vlastně takhle možnost mít jako nějakou v úvozovkách vizuální nápovědu od té hry jako takový, jakoby těma mechanikama, tak vlastně nevidím žádný problém v tom, aby to takhle zůstalo. Chápu pořád ještě, jakoby ta druhá část, řekněme, toho argumentu byla taková, že třeba spousta hráčů to nevyužije a chápou to, že to třeba některý preferujou tímhletím způsobem, že máte mapu takhle v pravém horním rohu, ale že zkrátka by to nebylo až tak složitý, jakoby vývojářsky udělat overlay mapu a bylo by fajn, aby vývojáři hráčům dali aspoň tu možnost mít tu overlay mapu. Neznamená to nutně, že by ji musel využít každý, ale zkrátka, že někomu by to prostě přišlo vhod. Takže Bůh ví, třeba se někdy v budoucnu dočkáme. Tak, na co tady narazíme? Asi na nic pěknýho. Under old boughs hangs the heart fruit, swollen. Hatred. Let it burst forth and flood the streams and burrows. Mhm. Lilith tady asi zase někoho osvobodila. Samozřejmě jenom kvůli tomu, aby ho využila ve svůj prospěch. Crimson cradle, let there be born an amalgam of rage. Okay. Anger ever burn until it has devoured the whole of this wretched land. Takže vyvolala to něco. Uvidíme. Což? Tak klasika, zámeček. Abyste se nemohli vrátit zpátky.
nějaký bosák. Amalgam of Rage, vysloveně Amalgam of Rage. Takovýhle ošklivý psík. Zase jsem zkoušel použít tu bariéru. Zajímavé to z nějakého důvodu to úplně nešlo. A tady Amalgam of Rage teda útočí teda na toho Fjordbana. A zajímavý, že neměl vlastně plný životy ani. Come to me, spawn of hatred. We have tender meat to hunt. Srap. Wounded, but not dead. Zdrhnul. Lilith si ho někam povolala a zdrhnul. Bídák. Ty jo, a tady to ale nebude blízko, co? Teď se musíme asi vrátit. Dajný. Return to Nefein. Jo, jasně. Musíme se vrátit sem. Je otázka právě, kudy je to. Odkud je to vlastně kratší, že jo? Ale asi tady jít pěšky, no. Když trochu nerad teda, ale... Tudy je to maličko kratší, ta cesta. Kor, když má člověk k dispozici ten teleport, tak se to snad dá, no. To ještě zrychlení vlastně přes ten dash mám, takže... To není už tak hrozný. No na ten systém není úplně, ten backtracking takovejhle není úplně OK. Připadá mi to hodně vynucený tomu hráči. Což jako není ve výsledku jako špatně, že jo, ale musí tam být po cestě něco zajímavého třeba, nebo to musí mít nějakou logiku. A když vás ta hra vlastně tudy jakoby žene v úvozovkách, Bez ničeho, že vlastně vám zase klasicky řekne jenom vrať se tam, kde si před chviličkou byl, stejnou cestou takovou, jakou si přišel, a nemáte tam vlastně po cestě nějaký waypoint nebo nějakou možnost vrátit se tam trochu jako běžnější cestou, normálnější nebo jinou třeba i jinou oklikou, tak nevím, no, ale trošku mi to připadá nucený až moc. A jak se občas tak stane, ale... Tak teď nevím, jestli to bylo tady, asi jo. I'm not ready yet. Tak Nefejne, vidíš, co jsi způsobil? Did you stop her? No, she was already gone. Yeah. And I fear she has taken a piece of you with her. A beast born from your blood. It's my fault. What part did you have in this? A pact with Lilith. To help me destroy the night. Tak Nefein tak moc nesnášel ty rytíře, že nakonec pomohl Lilith. Co jí za to dal? Řekl jí, kde je Astaroth. To je paráda. Eldheim. In her presence. I lost control. Rage consumed me.
to do now. End the corruption. A vizuální chyba, to je škoda. Zrovna teď a tady. Takže vidíte, že jsem vzal kopí ze země a tady to kopí je ještě pořád tady takhle vedle toho psa. Nekonečný kopí? No, rána z milosti a level. No, takže díky tomu si teďka můžeme vzít, můžeme vzít ten pasivní skill, o kterém jsem tady mluvil, nebo tady něco vlastně můžeme vzít novýho. Co pak to je? Ultimátka. Ultimative Inferno, Deep Freeze, anebo Unstable Currents. Lightning surges without even for 10 seconds. Whenever you cast shock skill, random core conjuration or mastery skill is also cast. OK, takže na 10 vteřin se vám tohleto aktivuje a ve chvíli, kdy zakouzlíte jakýkoliv další shock kouzlo, což vy vidíte v tom popisku vždycky, že tam je shock, to znamená, kde jsme? Tady chain lightning je shock. Core lightning je šok, případně pak i teleport je šok. Ve chvíli, kdy já zakouzlím nějaký takovýhle kouzlo, který má šok, tak ty ostatní další kouzla z toho core, conjuration and mastery, tak mají šanci, že se vykouzlí taky. Nebo ne šanci, ale vykouzlí se taky. Takže core, conjuration a mastery. Mastery já bohužel nepoužívám, kromě teda Ball Lightning, tak asi když je to odemčený, tak to fungovat bude. V Conjuration nemám nic na shock. A Core Skill a Basic Skill vlastně tak je Chain Lightning a Arc Lash. Takže oba dva se vykouzlí v tu chvíli. To si myslím, že vůbec není špatný, no. Jako je to jenom na 10 vteřin, ale myslím si, že to není špatný. Takže to asi dám, že stejně, je to ultimátka, takže určitě je nutný nějakou takovouhle ultimátku si vzít, bez té ultimátky byste byli asi jako dost poloviční v úvozovkách. Takže tak, no nicméně na Fein to má za sebou a na nás je tedy vrátit se za Donanem a říct mu, co jsme objevili. Takže do Eldheimu. A ano, je to do toho Eldheimu, kde je Donan, kde jsme ho hledali. Takže je dost zajímavý, že na Fein nám teďka řekl, že Astaroth je v Eldheimu. A není to náhoda. Kudy to bude kratší, jo? Asi takhle, on je to v celku fuk. Tak vezmu to tudy. Tohle není dobré znamení. Eldheim je napaden. No, tak dobře. Já jsem teda už musel využít rovnou i tu ultimátku, když na mě naběhlo takovýhle množství. A dobře to zafungovalo. A těch 10 vteřin vlastně při těchto bojích je vlastně, by se dalo říct, docela rozumný i číslo. Že to není nějak extrémně moc, ale zároveň to není přehnaný. A pro ten jeden aktuální boj to vlastně stačí. Takže to vlastně docela dává smysl, že to je 10 vteřin. Jiná cesta.
Tu dmama to nejde, takže musíme najít alternativní cestu. Dobrá. Jo, tady. Dobré. Kde je Donan? Woman, the beast. Nothing could stop them. Not our steel, not our prayers. No jo, holka, tady modlení nepomůže. I must find Donan. Where is he? Somewhere inside. Dead, like the rest, for all I know. The light has forsaken this place. Takže někde uvnitř. Jak nepřekvapivé. Dobrý den, je někdo doma? Předpokládám, že to velmi brzy zjistíme. Tudy do Baborova. No tudy rozhodně ne. Dobrá. Ultimátka dobrá teda, no, musím říct. Tam jak se vlastně vykouzlí úplně všechny ty šok kouzla postupně, tak ono se to nezdá, ale když je máte vlastně všechny otevřený, tak to udělá hrozně velký rozdíl, no. To mě úplně vlastně netrklo, že když máte všechny ty kouzla otevřený, tak opravdu se ty kouzla budou sesílat. A o to vlastně důležitější jsou ty předměty, které vám ty kouzla odemknou. Takže docela good, čím vlastně víc jich máte, v tomhle případě teda šok kouzel, jo, ale pokud je máte vlastně odemčený, tak o to větší nebo o to účinnější ta ultimátka je. Tak cestu jsme našli správnou. Nebo ne? Barikáda. Tady byl vlastně původně Donan se svým synem. Light. Cleanse these faithful servants of their sin. Bring them peace in death. Co pak se tu stalo? Bloody miracle you made it here in one piece. Lilith and that beast tore right through us. Could have killed me too. But she left me untouched. She's toying with me. Že se s tebou hraje. She wants me to watch her destroy everything I've built.
Damn it! Did you see Yorin the way you came? No. No. She hasn't won yet. There's still a chance to stop her. Jo, tak jednoduchý to asi nebude. I'm with you. Where is she now? An old chamber beneath the keep. That's where Astaroth is. Astaroth. Vanquish him like the story say. Přece jenom ho nezabili. I imprisoned him in a soul stone. Ale uvěznil ho v kamenu duší. It was a last resort. Jo, jo. I built Eldheim over the stone. Taky jako v Diablu 1, nebo respektive před Diablem 1. Démonická duše uzavřená vlastně v kamenu duší a nad ním postavená nějaká obrana v podobě teda této tvrze. A Donan si myslel, že když postaví vlastně ten Eldheim, tak a bude dávat pozor, tak že se nikdy nestane, že by se Astaroth ještě někdy dostal. Někdy dostal mezi živé v úzovkách. A držel to v tajnosti celou tuhle dobu. Dokonce to držel v tajnosti před svým synem, řekl nám to až nám teda teďka. A musíme se tedy vydat směrem za Yorinem. Lilith stormed the keep. I ordered some guards to escort him out of Eldheim. I should have stayed with him. No, to směl, chlape. Až příliš si věřil svým strážím. Neschopným strážím ještě nutno dodat. Jeden z doprovodu Yorinova. To vůbec nevypadá dobře. Nic. One of Yorin's protectors. Další. The last of my son's guardians. A další. Come quickly. Jeden ze strážců Yorina. Yorin's mace is here. I told them to get out. Maybe he and the knights tried to stop Lilith. Could she have taken him somewhere? Mohla ho někam unést. What possible reason would she have? He means nothing to her. The way to Astaroth is through here. No, this is all desert. Why is Lilith so eager to find Astaroth? I've been asking myself that same question. But I'm as much in the dark about it as you are. They share a connection, though. And a strong one at that. Astaroth was the guardian of Lilith's father, Mephisto, the Lord of Hatred. Ano, tady se vlastně dozvídáme jako hráči poprvé, tuším, že Lilith je vlastně Mephistova dcera. Předtím ta zmínka asi nikde nebyla, jestli se nepletu. A Donan nám teďka prozradil, že Lilith je dcera Mephista. No, už tady Soul Stone není, očividně. Vzala kámen duší, ale Yorin nikde. No, klasicky. No, klasicky za sebou nechala vodítko. Tak se podíváme, co měla za lubem.
city Astaroth. The charred duke himself, confined to a cage. What a pity. Daughter of hatred. I have an offer. Nabídka. You will grant me safe passage to a place. Bezpečný průchod tam, kde už není vítána. Odměnou za svobodu. Donan's progeny. His pride and joy. Your retribution. If you give me what I want. Jo, Jorine. Je špatný čas na špatném místě. To asi trochu bolí. Yikes. Was it another vision? Did you see Yorin? No. Yes. Lilith stabbed him with the soul stone. My son. I'm sorry, Dan. No, víme, co se stane lidem, kteří se bodnou do čela kamenem duší. This isn't over. I know what I. No. There's still time. You have to trust me. Meet me in the Great Hall. No dobrá, myslíš si, že je ještě čas? Tak je pravda, že Dark Wanderer taky cestoval do Ludgolainu a do Kurastu vlastně ve svý vlastní pořád ještě podobě Aidan, takže taky vydržel odolávat Diablovi docela dlouho, takže je pravda, že tady možná ještě čas je. Co teď uděláme? As quickly as possible. I realize how hopeless this all seems, but I've spent half my life studying the Soul Stone. I know its nature. It will take time for Astaroth to overpower. Přesně tak, potrvá to nějaký čas, než převezme jeho tělo. Even now, he's resisting the demon's influence. Stačí odolávat. Karagar, perhaps. All those innocents to burn will excite Astaroth, make him fight harder to take control. Lilith has what she wanted from Astaroth. Why would she linger here? I don't know. Tak, a musíme jít teda do tady do Kerrigaru. Takže využijeme waypoint. Asi není úplně nutný jít pěšo. Už jsme tady, tak bych se taky mohl podívat po předmětech, jak jsme na tom. Tady asi nic moc lepšího nebude. Uf. Díka, která má lepší damage než má moje hůlka. Smůla. Lucky hit, critical chance. Charged bolty. No, jako armor je dobrý a dalo by to inteligenci. Což je dobrý, ta inteligence je fajn, protože to je můj hlavní stat. Ale zrušilo by mi to ty charged bolty. A charged bolty jsou vlastně další kouzlo, který se mi kouzlí ve chvíli, kdy použiju tu ultimátku. Takže já si to takhle asi nechám. A všechno to prodám. Nechám si samozřejmě jenom ty drahokamy. Tak, no jo, ale tady není prodejce. Ale měl by být. To je divné. To je divné. Protože tady, když se podíváte na mapu, tak tady není, ale když se podíváte na ten waypoint, tak ten waypoint vám ukazuje, že by tady měl být obchodník. OK, no tak já půjdu asi. V tom případě teda se vrátím až do Kyovasheru. Tohle bylo zvláštní.
Ale tady je zase výhoda v těchto těch waypointech a v těch teleportech, že to můžete opravdu jako úplně jednoduše takhle svobodně kdykoliv použít a můžete se pak vrátit na to stejné místo. Takže vlastně jako v pohodě, no. Jenom mi to připadalo trochu zvláštní v tu chvíli. Odložím si tady zde ještě ty drahokamy. Bodky můžeme použít, ale ne, děkuji. No a tím teleportem se můžu vrátit zase zpátky. Šup. Teda. Tak a já jsem vlastně našel i elixír. Increased armor. Ten bude docela dobrý asi použít. Na mapě se spawnul World Tier Boss. Bossové vlastně, tady to asi jste to zaregistrovali, že hra v tuhle tu chvíli má World Bossy, ty nejlepší vlastně, nejtěžší monstra, který se musí porazit v komunitě hráčů ve větším počtu, takže to asi nikoho nepřekvapí, že to tady je. Jde se tady asi pomalu, ale jistě do finisha. Do finisha. Myslím, kdy použít ten elixír, jestli už tady. Máme na to půl hodiny, já si myslím, že když ho teďka vypiju, tak to bude v pohodě stačit. They're here. Yorin can resist. He's strong. Jo, no, dobře, no. Jde. Yorin! Yorin! Krvavé lístky Lilith. He has been waiting for you. Where is he? Come forth. Předstup. A či ne? Ohoho. No, už dávno ne, chlapče. Už dávno ne. Uf. To je mazec. Super vizuál. Tohle je jako zpracování tohohle démona a Astarota. Klobouk dolů. Do as you please, Astaroth. I have what I came for. Přesně tak, přišla pro bezpečný průchod a zahrála si zase s Donanem a propustila na svět Astarota, kterýho my teď budeme samozřejmě muset zase zachudit, jak jinak. Předpokládám, že toto je finální boss. Zkusím možná teda. No. Je to slušný damage. Že ne. Tam si myslíš, že jdeš. Docela zajímavý je, že když se člověk drží vlastně blízko něj. Takže vlastně to není tak hrozný.
měl bych si představit vlastně, že kdyby vlastně jste byli daleko od něj, takže by vám vlastně ve výsledku dával mnohem větší damage. Takhle mi vlastně jako nepřipadá až moc složité. Jako musím dávat bacha na ty na zemi vlastně, co jsou ty ohnivý, tady nevím jak to nazvat. Tyto ty kaluže. Ale vlastně ve chvíli, kdy se držím trochu víc jako za jeho zády, tak jsme vlastně v pohodě. A vyprší mi teďka cooldown na ultimátku, takže je super, že můžu rovnou použít i ultimátku. A můžu takhle jako dát docela dobrý pecky. Ten damage je docela hezký. Nekoukám teda moc na jeho životy, to se přiznám, že nějak nestíhám úplně kontrolovat. Ale připadá mi docela v pohodě, no. Ten damage. Takže tu lahvičku teda vypiju. Z ní zrovna vypadly další dvě nebo tři. Teďka vidíte, jak ta bariéra dobře zafungovala a on už je skoro mrtvej. Si toho ani nevšim. Už je mrtvej. A je po něm. A je úplně mrkev. No vidíte to, jak to šlo. Tak to jsem ani nečekal, že to bylo docela snadný. Jak se to vezme, no, na tu nejnižší obtížnost. Ten jeho damage, když se trefil, tak nebyl úplně špatný, teda musím říct. Že umím si představit, že kdybyste měli na World Tier jako 2-3, nedali si pozor a měli tu postavu jako dost slabší, že by dokázal i one shot, no, třeba, no. Tak chudák Jorin to má za sebou taky. Jorin. Jo, takhle to vypadá, když si zahráváš s tím, s čím nemáš. I'm sorry, my son. Leorek by mohl povídat svoje. I'm sorry. Don't. I will leave you in peace. Pršten. Další legendárka. Dobrá, necháme ho tady v klidu a míru. Legendární pršten. Lucky hit, burning damage has up to 5% chance to restore 10 mana. Já bohužel nemám ale burning damage. Škoda. Ale to nevadí, jako z čehokoliv pak člověk může získat burning damage, to zase není o tom, že ho úplně nemáte, vy ho někde z něčeho získat můžete. Takže to hoření, ten burning třeba někde i bude. A co to jinak dává? Lucky hit chance to zvýší, crowd control používám, protože mám teďka i tu frost novou. Nějaký rezistence navíc, to je samozřejmě fajn. Stun dávám, takže to se taky hodí. A critical.
Proč ne? Z toho 209-kovýho tady, asi jo, no. A armor teda k ničemu. No ale vidíte to, jo, jsme na konci druhého aktu vlastně teďka, máme za sebou druhý akt. A vidíte, že už teďka mám na sobě vlastně 4 legendární předměty. Což na nejší obtížnost ještě ke všemu je nutno dodat. Myslím si, že to hraje určitou roli. Protože já to vnímám tak, že na tu nejnižší obtížnost byste třeba neměli nacházet ani tolik předmětů. Aby vás to mělo lákat právě na ty vyšší obtížnosti, ale když vy nacházíte legendární předměty už vlastně teď na tu nejnižší, nevím, no. Tak, můžete jít pro své zemřelé. Shame about Jorin. Was one of us, you know. We'll take care of him and his father. Okay. Lilith and Astaroth had made a deal. And we were the ones who would pay the cost. Our presence was no coincidence. Everything happened exactly as Lilith wanted. We just danced to her music. Donan was shattered. His mind on grief, not her. Not answers. No one knew what Lilith was truly after. Or exactly what Astaroth had promised her. But we needed to recover quickly. And we needed to stop chasing her phantoms. No my moc dobře víme, co jí Astaroth dal. Astaroth jí dal způsob, jak projít do... jak oni tomu říkají, plane... do sféry, do té sféry, kde je její otec, takže... Protože ona byla vlastně z pekla zapuzená a nemohla se tam vrátit. A Astaroth vlastně zajistí ten průchod svobodný. To zcela jasně byla jako jejich vzájemná dohoda. Increased your attack speed while active. Unstable is active, crackling energy continually pulses and consumes no charges. So resets upon getting a critical. Oh, to je docela dobré. Hitting enemies, to znamená, že když trefím šokem, teď já myslím tím šokem jako skillama, které jsou v základu šok, tak to zvýší critical strike o 1% postupně a zresetuje se ve chvíli, kdy dám ten critical hit. Dřív nebo později prostě dáte critical. Což jako není špatný. Teď je otázka, co dělají ty ostatní věci. Ještě by to chtělo nějak posílit ten damage tady, no. Nicméně já jsem chtěl tady crackling energy. Absorbing crackling energy totiž mi bude dávat manu. Takže čím častěji budu kouzlit a čím častěji tím pádem budu vytvářet tu crackling energy, tak tím častěji vlastně budu dostávat manu, takže a opět zase tím pádem častěji kouzlit a tak dál. Tohle už asi budu muset vzít, no, Chain Lightning plus 1 level, což je taky jedna z věcí, kterou jsme dlouho nevěděli vlastně, že vy máte teďka, nebo já mám teďka Chain Lightning 5 z 5 rank, ten level, ale to není konečný level, tady já teďka z předmětu můžu mít 6 z 5 a udělám to, tady se můžeme podívat vlastně na ten damage, 130 až 159, a teď když to vyměním, tak mám 139 až 170. Takže 15% rozdíl. Ne, 15 damage rozdíl, což je asi tak 10%. A nějaký lucky hit ještě navíc. To není špatný, no. Jako není to žádný jako Rochambeau, ale lepší než nic, no. Tak, no a máme za sebou druhý akt, takže si můžeme aktivovat i ten třetí a můžeme tam pomaličku, ale jistě doběhnout. Což nebude asi tak jednoduchý, protože tady toho místa jako kudy, kam je spousta. Já půjdu pěšky, abych si ty místa i odhalil, takže... Tam asi jenom doběhnu, vyfarmím tady, nebo nafarmím, tak jako vyčistím tady po cestě, co tady najdem. A uvidíme za jak dlouho tam doběhnem, no. Protože začínat třetí akt v tuhletu chvíli
Nevím, no, přiznám se. Přiznám se, že nevím, jestli je to úplně OK. Tak, základní kostlivce, který známe. Nevím, no, ten jejich damage. Je spíš ten můj damage do nich teda, no. Když nad tím tak uvažu. Tak jde vrchem. Docela ten damage jde, trošku je to lepší. Prostě jsem měl zakástit trošku dřív. No, musím si postupně zvyknout na ty defenzivní kouzla, skilly, protože čím budu postupovat dál ve hře, tak samozřejmě o to důležitější to bude. Že ten damage samozřejmě, jak už jsem říkal, ten damage vlastně se jakoby snižuje. Jo, když nenacházíte konstantně lepší a lepší předměty, tak se vám vlastně reálně snižuje damage, což už jsem říkal vlastně, že je trošičku nepříjemná mechanika vlastně, že vy potom nemáte úplně motivaci vlastně nabírat levely kvůli tomu, že vás to vlastně zhorší. Což mi nepřipadá úplně OK postup, no. Tak, dobrá, další. Jako není to rozhodně špatně, já chápu, proč to takhle vývojáři vymysleli, ale zkrátka mi to nepřipadá úplně OK, no. Zkusíme tady dole, tady jsem viděl na mapě i takovou šikovnou odbočku, že by tam mohlo. Šikovnou tady takovýhle zobáček, tam bych jako cítil oltář lid. Použil jsem tady ultimátky, protože tady těch monster je trošku jako víc, než jsem předpokládal, že jich tu teda bude. OK. A už se nám pomaličku otevírá ten potenciál té postavy. Myslím si, že tohle vypadalo docela dobře, ten boj. A vidíte, že jsem vlastně teď použil všechny ty skilly, které jsem měl k dispozici. Za mě docela OK. Ten damage asi byl slušný. Já tady mám problém trošičku s těma velkýma maulerama teda, no. Připadá velký rozdíl v těch životech. Mně připadá, že mají až příliš jako víc životů. No, nějaký vedlejší quest. Mají o dost víc životů vlastně než ty ostatní monstry. Což nemyslím to jako zlé, že jo, ale zvláštní, že tam je až takhle velký znatelný rozdíl. Tak, tady jsem jenom odhalil kousek mapy a... Čímž asi mám jít tamhle nahoru, asi jo. Tak, tady nějaký event. We demand blood. To už známe. Tohle to je taky možná trošku škoda, že těch náhodných událostí není až tolik a okoukají se velmi rychle. Není to v zásadě špatně, ale taky zvláštní.
No. Jsem musel využít dokonce i ultimátu. I need time to prepare that. Já samozřejmě potřebuju, aby ty monstra umírali tady v tom okruhu kolem mě, aby umírali prostě. Dokonce to na tu mastery ani nestačí. Já jsem nebyl schopný získat ani mastery. No, tohle to právě ukazuje. Je, já mám maximální obolsy, tak já budu muset do města. Tohle to právě ukazuje ten problém, o kterém už jsem mluvil. A to je to, že vlastně s tím levelem, jak jdete nahoru a nemáte dostatečný damage z těch předmětů, tak právě se cítíte horší. To je přesně ten moment, takže jako já jsem sice schopný to porazit a nečiní mi to nějakou velkou potíž. Ale problém je zkrátka v tom, že prostě nestíhám jakoby to, co potřebuju, no. No ne, nestíhám, ale ten damage zkrátka na to nestačí. Což jako nepřidává právě na té motivaci, no. Hlavně když teda bojujete furt s těma stejnýma nepřátelema, jo. To je na tom asi to důležitý zmínit. Že jsou to prostě vizuálně i mechanicky úplně stejný nepřátelé, s jakýma jste tady bojovali na úplném začátku. Tak co si zkusíme vzít? Něco, co má nízký level. 280, 240, 223, tohle má firewall dokonce, což já nevyužiju. Takže roba, ne, rare pants, takže pants. Pojď nějaký. No, tak nic. Zkoušel jsem, ne, nevyšlo to. Jako jsou lepší, co se týče toho armoru, ale nemá to žádný skilly, takže... Já se svém sváně podívám, jenom 42, dává to jenom healing received. Nemá to ani žádný další očarování, takže to je fakt bída, no. To jako nemá cenu asi sbírat. Nebo sbírat jo, ale... Ale používat. Tak a vrátíme se zase klasicky takhle krásně tím tam portálem. Člověk může vrátit zpátky. Tak a můžu si vzít ty obolsy, které tady ležely. Co je trochu nešikovný. Všiml jsem si toho teďka, nebo před nějakou chviličkou. Že když jste ve městě a vylezete z něj, tak se vám zresetuje ten damage reduction, který tady mám. To je trochu blbé. Tak co, dá se tudy jít doprava, teda doleva, pardon. Vypadá to, že snad i jo. Uvidíme. Je právě trochu škoda, že ani z té mapy se nedá moc vyčíst právě, kde by ten oltář Lilith mohl být. Opravdu jako bývá skrytej tak nepříjemně. Ale zajímavá lokace teda musím říct.
Docela dobrá kombinace, existuju. Teleport a Frostnova. Vlastně se mezi ty nepřátelé teleportuju a pak použiju mezi nima Frostnovu, která je všechny zmrazí. Docela good. Dobrá kombinace. Tím, že používám i ten Arc Lash takhle nablízko, tak to není vůbec zlý, co se týče toho damage. Tady ještě dalo jít. A tady se dá. Jo, tady to vypadá, že se to dá projít nahoře. Okay. Vidíme. Tak, vilrati, jak my říkáme s oblibou. Samozřejmě známe z Diabla 2. Fuj. Tady asi někdo, tady už asi někdo svačil. Ne. Když byl asi docela nebezpečný. Jejda, je projel hráč teďka okolo. Jsem se trochu lek. Zanechává tady za sebou Crackling Energy, anebo to je možná ještě moje, nevím. What? Jaha, to je konec mapy, vidíte, to je docela divný, ne? Že vidíte vlastně konec mapy, a konec mapy takhle přímo jako na té minimapě. Tady, to je divný. Tak vyčistíme tady sklepení. Tak to bylo trochu divný, teda, že tam, a jako vlastně částečně to chápu, protože vy vlastně máte jakoby tu minimapu jenom zmenšenou verzi nebo výřez té opravdu velké mapy, takže ono vlastně dává smysl, že pak vidíte konec mapy. OK, halo. Jsem se měl chytit do pasti. OK. Tak to bylo dost zvláštní. Budiš. No ale vidíte, že některé právě tyhle ty dungeony netrvají moc dlouho. Jo? Jestli jsem tady strávil 20-30 vteřin. Ale každý takovýhle dungeon vám přidá na tom renown, na té pověsti, což je důležitý. Pak potřebujete plnit tyhle ty vedlejší právě questy, abyste měli ty bonusy za každou tu postavu, takže to je docela důležitý. Pořád tady jako furt čekám, furt tady někde čekám jako ten oltár. Ale furt ho jako nenacházíme. No, třeba v těch místech bych očekával někde ten oltář, ale nikde tady fakt není. A teď jako když na každý takovýhle mapě jich má být, já nevím, 20 nebo něco takového. Se přiznám, že pardon. Zničit tady takhle obydlí jejich. Ale vy když takhle jakoby jdete a nevidíte v podstatě jako žádnej, jak si furt říkáte, sakra, kde ty oltáře potom jako jsou, když ne tady. Tady bych ho taky klidně čekal někde, ale nevidím ho tady nikde, zvláštní. Zajímavý přechod do další lokace. Dry steps, takže už jsme dorazili tam, kam jsme asi měli dorazit. OK, akorát ze zadu teda, no to nevadí. Ale ne. Horneti. Samozřejmě, kdo jste hráli Diablo 3, tak moc dobře znáte. Vosy,
takzvaný, já jsem jim říkal vosy, nevím jak teda, ježišmarja, nevím jak vy, ale já jsem jim říkal právě vosy a je to zase úplně jedna ku jedný skopírovaná věc z Diabla 3, kdy tyhle ty horneti, tyhle ty vosy po vás střílí tyhle ty menší a dává to hrozně velký damage. Určitě si na to vzpomenete i z toho krátkého průchodu, v zorkách krátkého průchodu, který jsem z Diabla 3 natočil i já. No, tady taky není prostě Lilith. Kde to je? Level, no. Důležitý je level teďka. Every time you stun enemy, you deal lightning damage to them. No jako... Asi dám nejdřív tohle na max. Pak manu a pak případně nějaký damage. Uvidím, co ještě budu otevírat za skilly, takže nechci zbytečně teďka utrácet za něco, co případně ani nevyužiju. Jo, takže tyhle ty horneti hrozně nepříjemný. A zatím teda nikde jako oltář sledit nevidím, teda se přiznám. Hard CC ještě nám to dává, tak to je hodně nepříjemný. Ta je jejich pavučina, že dává hard CC, to znamená, že vás to zastaví na místě. Ale nejenom, že vás to zastaví na místě, ale ještě nemůžete jakoby nic dělat, takže vy z toho místa ani nemůžete kouzlit, střílet nic, takže... To teda se přiznám, že nevím, jestli je úplně OK. Jako ten damage na ně stačí zatím, takže je to v pohodě, ale příjemný rozhodně nejsou. Je to všechno dohromady docela dobře využitelný, takže nová lokace, Dry Steps. Hodně se to podobá, když to člověk hodně jako oseká, a se to hodně právě podobá těm lokacím z Diabla 2 z kolem Ludgolainu. Takže druhý akt. Řekněme, že i hudební podkres tomu dost odpovídá. Dej, ty seš velký hnusa. Oltář žádnej. Pěkný damage, pěkný. Vedle. Pěkný damage. Uf. Tady někde. No, mohla by si odpustit už konečně to once again. Jako já vím, že mi došla mana, ale aby pokaždý, když mi dojde mana, říkala ta postava I'm out of mana, once again. Nevím, no. To není úplně mončo. I need time to prepare.
Ale jo, tyhle boje začínají být docela zajímavý. Když už potom jako opravdu jich je víc, těch nepřátel, a jste nucený vlastně jako použít celou tu paletu skillů, tak musím říct, že už to začíná být docela zajímavý v tomhle tom. Jako furt cítím to, že jak vlastně získám ten level, takže opravdu jsem jako reálně trochu slabší, ale zas na druhou stranu mi to otevírá postupně nový a nový možnosti, takže on ten potenciál tam cítit je, ale už teďka dopředu člověk ví, že je to spojený s těma předmětama, který na tom musím najít. Což potom záleží, jak to kdo vnímá prostě, no. Jako říkám, není to vlastně ve výsledku špatně, je to jenom o tom, že to nějak vnímám a byl jsem zvyklý třeba hlavně převážně z té Diablo 2, že vlastně každý ten level, když jste získali, tak jste se cítili prostě silnější. Tady to tak úplně neplatí, ale je to prostě z toho, že si otevíráte, řekněme, ten potenciál, který pak naplňujete tím, že nacházíte ty předměty. Jo, takže to jako ve výsledku není špatně. Jo, tam v Diablo 2 vlastně šlo o to, že vy jste ten potenciál měli díky těm skillům a postupně jste ho naplňovali těma úrovněma, protože vlastně ty skilly jste si otevřeli a potom jste měli 20 úrovní na každý ten skill, což otevření toho potenciálu bylo právě jenom tím, že jste si vzali ten skill a pak vlastně to naplňování, řekněme, toho plnění toho potenciálu tak kvělo jenom v tom, že jste si vlastně brali ty další a další úrovně v tom. Takže to říkám, není to vlastně úplně špatně, jenom je to víc vázaný tady na těch předmětech. Jo, v Diablo 2 ty běžný solidní buildy tak vlastně nejsou až tak závislí na předmětech. Až potom řekněme do toho endgameu, tak pak už jakoby jo, ale tady já spíš cítím problém v tom, že bez těch předmětů ten build zkrátka není úplně jako schopný fungovat, což rozhodně v případě Diablo 2 tak nefungovalo, nebylo. Takže tam vlastně na běžnou obtížnost normál a nightmare, tak jste normálně s běžnýma itemama úplně v pohodě mohli fungovat, úplně normálně jste to mohli projít celou tu hru a neměli jste v podstatě sebe menší problém a až potom v tom endgameu jste řešili spíš ty níž věci, jako byly imunity a tak dál, tím, že prostě jste jako museli hledat tu možnost, jak se vypořádat, řekněme, s některýma situacema. Takže tam už to bylo trošku o něčem jiném. Tak musíme teda nazbírat nějaký tady jejich duše. Tady těch musím nazbírat 30 za 30 vteřin, jo, ne za minutu. Zruším asi takhle. Z tu ultimátku. Stihnul jsem to v časovém limitu. No, smastum, takže je to v pohodě. Hotovo. No, tady to třeba šlo. Musel jsem teda opravdu zase použít úplně celou tu paletu skillů, ale tohle bylo jako v pořádku. Tohle jsem cítil, že bylo jako OK. Tak zas na druhou stranu asi není nutný, nebo člověk by úplně nechtěl, abyste zase byli schopný na první dobrou projít celým tím obsahem s jednou postavou. A neměli vlastně jakýkoliv potíže, to by bylo taky možná by bylo divný vlastně. Že by mi to taky asi připadlo divný, že by to bylo až moc přístupný a jednoduchý, kdybyste mohli udělat všechno ve hře jako s jednou postavou. Je jako pravda, že asi
Asi to možná takhle zamýšleli trošičku vývojáři. Uchví. Tak a dorazili jsme do Kedbardu, kam nám odcestoval na začátku hry Lorat, abyste si náhodou nepamatovali. No, takže jsme tu. Co máme tady? Damage reduction, total armor, horny. Ne, to za to nestojí. A tady máme fire damage, to nechcem. Tak, prodat akorát zbytečný. Je, tady nemůžete používat. Nemůžete používat ten teleport, tak musíte všude pěšky. My skills are matched. You'll fight hard. Ale asi ne. Pořád za peníze 400 tisíc. No, to si moc nepomůžu teda tady tím. A tady jsem říkal, že by to chtělo nějaký ty, že jo. Pants, hele, Blizzard mi to dá. Já teď nevím, když mi to dá Blizzard. A já mám ten enchantment, který kolem mě kouzlí ten Blizzard. Tak mě by zajímalo. Jo, to bude ono. Takže vy, když vlastně budete maxovat Blizzard a budete používat tohle, tak ten Blizzard bude používat vlastně ten damage, který ten Blizzard má jako kouzlo. Kde mám Blizzard? Tady budeme mít někde Blizzard, tady. Takže já tam teďka mám rank 1, to znamená, že má 366 damage. Ale já když si teďka vezmu, když si teďka koupím od něj, tady, když si tady od něj koupím tohle, tak mi to dá další rank Blizzardu. Ten Firewall já nepoužívám, takže Firewall je mi teďka k ničemu. Damage reduction, OK. Takže tohle mě se actually hodí teďka víc, takže tohle prodám, nasadím si teď tohle. A teď když se podíváme, tak já mám Blizzard na dvojce a dává to 397 damage. A i možná v tom enchantu to teďka bude vidět? Ne. Ale je tam napsaný rank 2 z 5, takže je vidět, že to skutečně používá vlastně ten Blizzard jakoby váš jako kouzlo. Což je docela dobrý, že tím takhle pasivně zvýšíte i ten damage toho enchantmentu, toho očarování, který máte. Tak, tady já už mám dokonce i k dispozici svoji vlastní bednu a další věci, obchodníci a tak dál a tak dál. Je to jedno z hlavních měst. A tady teda musím najít bednu. Odložím si zde další kamínky. A tady vidíte ten problém s těma drahokamama, který jsem říkal, jo? Že ono, kdyby to v zásadě bylo jenom pro každý ten kámen jeden slot, tak bych si řekl jako ve výsledku OK, jenže tady je problém, že to máte pro crude, pro chipped i pro každý další level těch drahokamů. Vlastně tím zaberete jeden slot, takže stejně jako u těch run v Diablo 2, potom tím zaberete prostě strašně moc místa, když chcete postupně vylepšovat od těch nižších až po ty vyšší. A tohle to je něco, co mě třeba úplně nevyhovuje, nelíbí se mi to a bylo by fajn, kdyby opravdu vývojáři udělali nějaký pouch nebo prostě tady nějakou záložku čistě jenom na to, no, na drahokamy. To mi to připadá dost jako škoda. Co já teďka ale můžu určitě, tak je dát nějaký chip truby nebo nějaký chip věci do minimálně teda do té hůlky. To nějakou chvíli vydrží a já lepší než chip nemůžu teďka mít. Takže weapon basic skill damage. Co dává tohle? Damage overtime nemám. Life on kill. Critical strike damage to crowd control enemies. To je docela dobrý. Overpower damage nepoužívám. Critical strike damage versus vulnerable damage enemies. Já nevím, jestli používám vulnerable, to se musím podívat. A vulnerable damage mám 20%, ale chance to vulnerable. Zase nedozvíme, co. Vulnerable.
Jak se to dozvědět? A hlavně z čeho já mám vulnerable? Tady nikde nevidím. Já to tady fakt nikde nevidím, že bych měl vulnerable. Že by to bylo v základu? 20%, je to možný. Has a base value of EIO, tak je to základní value, 20% vulnerable. Ale musel bych tím pádem dávat nějaký vulnerable něčím, musel bych mít šanci na vulnerable, to znamená tady. Modifiers when, while ice armor is active, your mana damage against vulnerable enemies contributes 50 more to ice armor's barrier. No, ale to už musí na sobě mít vulnerable, takže tohle určitě ne. Tady je freezing. Tady dostávám unstoppable, takže můžu chodit, to je v pohodě. V ultimátce to není. Arclash dává akorát lucky hit. A stun teda případně. A chain lightning. Vytváří tu crackling energy. OK, takže vulnerable nemám. Proč o tom vulnerable zrovna mluvím? Protože je důležitý uvědomit si, jak funguje vlastně damage ve hře. Z jakých složek je ten damage složený. Těch složek je, jestli si pamatuju správně, 5. Jsou to takový jako balíky, řekněme, kyblíky, jak tomu říkají tady youtubeři v ostatních mezinárodních kanálech. Bakety. V těchto kyblících, těchto druzích vlastně je určitý počet různých modifikátorů, který se mezi sebou násobí. A pokud najdete vždycky nějaký 2% v rámci toho jednoho pytlíku, balíku, jak to říct, tak ty se jenom sčítají. Takže tady je důležitý vlastně vrstvit ty jednotlivý bonusy. Ultimate skill damage to určitě ne, takže já nemám vulnerable. Takže buď base damage, což mi ale připadá dost takový jako nevyužitý, anebo critical strike damage to crowd control. Já critical strike dávám nějaký, takže mně se asi hodí nejvíc těch 7,5%. Takže to dám sem. A z čeho je teda složený ten damage výsledný? To je taková otázka, která tady koluje teďka po internetu a my vlastně pořád ještě všichni nevíme ten výsledný vzorec, podle kterého se to počítá a co všechno jako patří, takže konkrétní čísla v tom vzorci my jakoby nevíme ty přepočty, ale už víme těch 5 složek, který tam patří. A když se podíváme teda do statů, myslím si, že takhle bychom se mohli podívat. Tak, první složkou je krát damage, takže cokoliv, co má krát damage, tak určitě vám pomůže. Já to tady někde zkusím najít, já právě nevím, jestli mám zapnutý, já asi nemám ale zapnutý to pokročilý. Bo jo. Ne, nemám. To je divný, já mám za to, že jsem to měl zapnutý. Teď nevím, kde to tady je. Gameplay. Show all tutorials, ne. Damage numbers, ne. Tady. Tooltips compare, si myslím, že jsou to tyhle ty dvě věci. Proč to tady není napsaný? Nebo nemám takový předmět, to je taky klidně možný, jo, a to tady teda nevidím, ale lucky hit 5%, ne. Já možná žádný takový předmět ani v tuhle chvíli na sobě nemám. Ale zkrátka cokoliv, co má x-ko, jako procenta krát x, jakoby. Takže když máte prostě damage procenta, jakože item přidává plácnu 25% damage a bude zatím x, tak to je vlastně jeden ten balík. To je jedna samostatná věc, která stojí sama o sobě. Druhá část, která v tom vzorci je, tak je váš hlavní stat. To je daný podle povolání, takže
Nekromant a kouzelnice mají inteligenci, barbar má sílu, druid má willpower a samozřejmě rogue má dexteritu. A takže to je druhá část, tady to i vidíte, increased skill damage by 3.9%, to znamená, že ta inteligence vám snižuje, zvyšuje ten damage, takže je to násobitel v tom vzorci, takže krát damage, něco teda krát damage, krát inteligence, krát další balík, a to je vulnerable, samo o sobě stojí vulnerable, takže cokoliv, co vám dává procenta do vulnerable, tak právě je to krát, takže už máte 3 krát. Pak máte critical strike, to znamená critical strike damage. A tam je potom critical strike versus něco blablabla. To jsou všechny ty kritikály, vlastně tak jsou v jednom balíku, kde se vám ty procenta sčítají. Takže to je další balík, takže krát critical. A pak máte vlastně celý ten zbytek. Celý ten zbytek, takže cokoliv, co tady vidíte jako damage versus, já nevím, slowed, crowd control, damage versus nějaký druh monster, nevím, jestli tady něco takového teďka bude, tady třeba plus damage to crowd control enemies, damage to stunned enemies, to je všechno v jednom balíku, takže tyhle ty procenta se nenásobí mezi sebou, ale jenom sečtou se. Takže v tomhletom případě si jakoby můžete dát tyhle dvě věci dohromady a jako byste měli plus 11,5% versus crowd control enemy, řekněme. A proč je to strašně důležitý, je si uvědomit, že ty přepočty potom se mezi sebou násobí. To je právě to důležitý. Já vám to asi ukážu snadno v malování. A tady teda už to dneska ukončíme, jenom tak v rychlosti už vám ukážu to, jak damage vlastně v Diablu 4 funguje, abyste měli trochu představu, proč vlastně se jako o tomhletom bavíme. Takže tímto děkuji vám, kteří jste čekali na zbytek druhého aktu, máme to za sebou a jdeme do aktu třetího, takže tady se loučíme s naší násoskou, děkujeme, přijdeme zas. Ano. Tak. Paint. Ne. Malování. Dobře, česky. Tak, podíváme se na malování. Takže. Funguje to v zásadě celkem jednoduše, že vy máte vlastně jakoby takovýhle nějaký jakoby balíky damage. Myslím si, že jich je 5, jestli si pamatuju dobře, ale uvidíme. To je v celku jedno. Takže máte krát damage, pak máte vulnerable, pak máte crit, pak máte damage versus. A to poslední je, co jsem to říkal, stat. Jo, takže cokoliv, co najdete, co má nějaký damage výraznej, čistě, to je to samé jako s damage reduction. Pokud najdete předmět, který má prostě jenom damage reduction, ty procenta, tak to stojí samo o sobě a je to strašně důležitý. Takže to je část, řekněme, té formule. A tohle to se mezi sebou násobí. Tak hele, jo, celkem jednoduchý systém, všechno tohle to se násobí. A cokoliv, co vy najdete na těch předmětech, co vám dává ten damage, krát damage, tak vlastně se mezi sebou sčítá v tom balíku. Pak máte ten vulnerable, který stojí sám o sobě, pak máte crit chance a critical strike, to znamená, crit chance teda je sama o sobě, samozřejmě jenom šance, že budete kritovat víc, ale ten crit damage a crit damage versus cokoliv, tak se zase sčítá postupně v tomhletom balíku. Pak máte damage versus, to znamená damage versus crowd control enemies.
damage versus slowed enemies, damage versus freezed enemies a tak dál. Tak to všechno se takhle v rámci toho taky sčítá. A pak máte ten stat, pro který je vždycky unikátní, pro kterou tuhle tu jednotlivou postavu. Takže v mém případě inteligence, a ta inteligence se vám sčítá na těch předmětech taky. Proč je tohleto, tenhle ten systém tak strašně důležitý v tuhletu chvíli? Se možná ptáte. No, celkem je to jako na snadě, protože když je mezi tímhletím vším násobitel, tak je to strašně důležitý mít to vlastně, jak to říct, jakoby plynule přerozdělený mezi všech pět, jo, protože tady úplně jednoduše si dáme příklad, jo. Když bych měl třeba ze svých statů 5 damage plácnu, jo, bych měl tady, budeme mít ze statů 5 damage. A z ostatních věcí bych nenašel nic a přidávalo by mi to jenom jedno. To znamená, že by to bylo jakoby těch 100% standardních. Tak máte 1x1x1x1x5 a v tu chvíli byste měli výsledný damage 5. 5 damage. A já kdybych obětoval teďka třeba, body bych našel, řekněme, 5 je takový blbý číslo, jo, ale řekněme, kdyby to bylo 10, ať se to líp počítá, potom později, protože na té desítce je to v podstatě to samý, ale řekněme, že mám teda damage 10. Tak opět to stejný. 1x1x1x1x10 je 10. 10 damage, hotovo. Takže když já budu mít vlastně ze statu 10 damage, a bude ta zbraň mít plácnu 20 damage, tak mám výsledných 1x1x1x10 plus to, co je na zbrani. Takže 10 damage. A teďka já si představte si situaci, že já obětuju 4 damage z těch statů. Takže si snížím svoji inteligenci o 4 body a budu mít inteligenci jenom 6. Ale každý z těch bodů investuju do těch ostatních statů, to znamená, že na těch ostatních předmětech já najdu další krát damage, další krát vulnerable, další krát critical damage a damage versus. Jo, takže to nebude 100% na všech, ale bude to 200% na všech. Tak najednou máte 2x2x2x2x6. Takže i když se nám na první pohled zdá tohleto strašně dobrý, tak ale ve výsledku tady máte 2, 4, 8, 16 krát 6. To je 16 krát 6 je 60, 96. Takže můj výsledný damage by byl 96 v tu chvíli. A vidíte ten obrovský rozdíl v tom damage. Takže vidíte ten násobitel a v tuto chvíli je snadno na tomhletom vidět to, že i kdybyste měli miliardu damage tady, prostě měli toho haldu, ale neměli nic tady, tak ten výsledek v tom damage, ten násobitel výsledný, by byl strašně nízký. A vy, co potřebujete, je vlastně veškerý tyhle ty čísla, které nacházíte na těch předmětech, tak rozpustit do všech těchto těch pěti balíků. A v tu chvíli máte největší damage. Takže to je vlastně ta formula, jak funguje v Diablo 4 damage a taková nápověda pro vás vlastně, jaký ty očarování na těch předmětech byste měli hledat. Takže je to damage krát něco, takže to znamená, když prostě najdete adds damage a bude tam zatím krát, tak to je tohle. Pak je tady vulnerable, je tady crit damage, cokoliv crit damage versus crit damage a tak dál, to je všechno v jednom balíku. Pak je tady damage versus, to znamená damage proti některému druhu nepřátelů, je to ten podmínkový damage, kterýho je strašně moc, je tam asi 30 položek v tom. A pak je tam teda ten hlavní stat váš, podle postavy, jak už jsem znovu říkal, sorcererka, necromant, inteligence, willpower, druid, Rogue Dexterita a Barbar Síla. A to je, řekněme, ta zlatá formula, který byste se měli řídit, a pokud pak hledáte předměty a přemýšlíte o tom, jestli je lepší vzít si na tomhletom předmětu tady zrovna ten crit, který jsem našel, anebo ten vulnerable, který jsem našel, tak se musíte podívat, jestli máte tohodle toho dost nebo tohodle toho dost. A podle toho vlastně si rozhodnete mezi těma dvěma.
Jo, takže to je vlastně, jak damage v Diablo 4 funguje, a doufám, že to je pochopitelný z tohohle toho obrázku, který je hodně zjednodušený samozřejmě, je to jenom malování, ale doufám, že vám to nějakým způsobem dá přehled o tom, vlastně z čeho a z jakých předmětů potom skládat ten damage ve hře. Samozřejmě pro ten začátek toho průchodu to není až tak důležitý, ale potom čím větší úroveň budeme mít, tak tím důležitější bude samozřejmě držet se přesně tohohle toho rozdělení. Takže to je jenom taková vsuvka na závěr, já doufám, že vám to pomůže pochopit, jak v Diablo 4 funguje damage a jakým způsobem se dostávat do těch velkých čísel v případě, že potom budete hledat nový předměty, ať už teda gamblováním, nebo vám budou padat někde v zemi, ve světě Sanctuary. A to je pro dnešek vše, přátelé, takže se nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, já vám přeji hezký krásný zbytek dne, týdne, ať už koukáte kdykoliv. A nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi, já se na vás budu těšit zase někdy u Diabla 4. Tak hezký den, ahoj.